Takže já vás zdravím, dámy a pánové, je tu Supamob, začínáme s velkou vervou, je tu Kylo a Horáno, ahoj, vaše oblíbená dvojice na vašich obrazovkách. Nejoblíbenější. Dnes reagujeme na review a track Černý vrány. Čekám asi něco takového jako měkšího, poetičtějšího. Já vůbec nevím, co mám čekat. Ono už prostě taky nejde to, co, jako takový ten, škoda, že nejde tvrdší. Ten tvrdý jde, no. Teďka dával tomu Michailovi na album. No. A říkal, že jsem jako musel přemáhat, jakože už to jako z toho stylu jako vyšel. A říkal, že nezanal jako vůbec dobře, že ten Michailov tam jako zanal jako brutálně. A že on říkal, že to jsem se jako zadepoval za hovná, tak. To je zajímavý, no, že to tak jako cítí, že to prostě už nedá, nebo. Že třeba není prostě v tom rozpoložení, to je prostě zajímavý to sledovat, toho umělce takhle, když to řekne. Tak jo, jdem na to, má být nějaký album. Což asi jo, nevím, bo to se vydává taková dozvuku, frifu, ale taky dozvuku dozvidět. Jo, to je pravda, jo. Asi něco bude. Kamarádství proměnil zo v prach. Zachoval se za kunda, jestli ne, tak mě oprav. Zasloužil by si dostat facky jako od fotra. Teď už neříkej nic, tvý slova jsou pro mě odpad. Za prvý, jak si mohl chtít mou holku namotat. Za druhý, víš moc dobře, že umím bej psychopat. Za třetí, co si budem beze mě, ti ujel vlak. Jsi obyčejná nula, ani nejsi rovnej chlap. Normálně by tě čekal za tohleto náběh, ale nevím, jak bych se pak koukdo v očí tvojí mámě. Už jsem startoval mý auto, snil jsem o tý jedný ráně, ale vychladl jsem, jak kdybych spadl do ledový kádě. Říkám to pořád, dneska nevíš, komu můžeš věřit. Děláte chlapy, ale pak se chováte jak ženy. Věřil jsem lidem kvůli tomu, na srdci mám stehy. Už mě moc bolí klouby z toho, jak mlátím do stěny. Kámo, řekni upřímně, zachoval jsem se špatně. Neslyšel jsem tě si stěžovat, když byl účet na mě. Když jsem tě dával práci, aby si nemusel makat, nemůžeš mi říct ani píču, pokud mi slouží paměť. Znali jsme se 7 let, zažili jsme pády let. Dneska je to naposled, rozloučení nedistrek, toho bude bolet. Jako... Je to rozloučení na distrik. Jako, nevím, na koho to je, kurva. To je asi na všechny Černý vrány, co potkal. Blackwood. Co? To bylo Černý dřevo. Blackwood. A ne, s Blackwoodem je dobře. Blackwoodem je za dobře. Černý dřevo. ale ne, jako to bude tam rapoval o tom, že 7 let se znali. To bude nějaký rapper, to bude, nebude to Psychorime, nebude takový. Já si spíš myslím, že možná tam prostě zařazuje spoustu lidí, kteří už ví, jako... No jasně, jako to je určitě, jako nebude to... Udělá ze života. Už bude to někdo, ale bude tam někdo konkrétně, si myslím, ani. Jako asi něco, jako víc možná. Někdo jakože úplně... Já si myslím, bude... že víc lidí třeba, že... Jo, to, že tam Černý vrány, není to Černá vrána, že? Mhm. Ale jako tady je trošku tady ten starý refil, no tady. Už to není ta latina tady. jo. Víc nepřeju mu, aby zdech, až uslyší tenhle track, zrychlí se mu tep. Až si to pustíš, nevolej mi, neposílej zprávy. Pozdě litovat, otevřel si pekelný brány. Osud je zpečetěn, lítaj na tebou černý vrány. Karma tě pojebe za to, že... To je zajímavý, jaký to prostě musí být, když ti rapeři prostě naráží na nějaký konkrétní lidi v těch trackách, a i třeba na svoje ex a toto, nebo řeknou moje ex. No. A ten člověk pak... Má s ním nějakou tu minulost, někdo koho neznáme, a on na něho rapuje a prostě pak se na to dívá a říká si, a třeba jeho okolí ví, to je na tebe. Nebo prostě chápeš, že ho třeba zná víc, no jasný, z toho. No. Jaký to musí být pocit. Prostě, že třeba, nevím, třeba ex izolandy. No jasně, jako že jasně, ty ex, no. Tak to musí být horší, no. A tak oni mají ten druhý. Je to v klidu. Jasně, jako oni to vysvětlujou, jakože to je prostě. Jméno, ale ne, jenom ten pocit, že jestli, jako, jestli tady refil prostě teď na někoho rapoval a ty ten člověk, co to poslouchá nebo viděl. No to byl nějaký rapper, to podle mě. Si řekne, ty vole, no, to jsem posral. Nebo, a co? Tak jsem čurák. Tak jsem čurák. Ne, jaký to prostě zapřemýšlel jsem. To, že jako víš co, každá mince má dvě strany, jo? Jasně, prostě. To jo, jako někdo si to asi... Řekne si, já mám v píči, vole. Někoho to zamrzí, ale prostě... Ale jestli mám pravdu a takhle o tom rapuje, tak ti musí být pěkně v píču. Ten rap
ten rap je v tomhle jako takovej, že tam to prostě jde. Nebo děláš diss track taky. Ale to není diss track, to je rozloučení. Yes. Takže žádná paměť nebude. To je pravda, no. To je rozloučení. To je přesný, no. To si myslím, že úplně prozradilo ten záměr toho tracku, že to je prostě nějaký lidi v minulosti, že ani už neexistuje, jenom rozloučení. No. Jenom tak jako řekne ještě o nich něco a... Ještě něco tady něco naháže a pohle. Se zvotočil zády, až se to pustíš, nevolej mi, neposílej zprávy. Pozdě litovat, otevřel si pekelný brány. Osud je spečetěn, lítaj nad tebou černý vrány. Karma tě pojebe za to, že se zvotočil zády. Teď sedíš doma bez peněz, olek a bráchu. Lítal ses nahoře, ale skočil si bez padáku. Teprv to bude bolet, furt nepřišel bát. Samota tě může bolet, jako pačka na žebra. Ty jsi nebyl pro mě známej, byl jsi pro mě brát. Nikdy bych nebodl už do tvých zad bez debat. Kryl jsem ti záda za tím, co ty jsi byl seskej had. Navíc si ani jednu nedokázal opíchat. Já mám těch pár svých a ani jeden nechápeme ty, co když uviděj minžu, hned se zblázněj. Dřív by si dostal beef, teď si radši dám steak. Řeším věci v klidu, život je pak krásnej. Nestačí slyšet info od lidí, který tě znají. Lidi jako ty se svým chováním sami potrestaj. Když mě potkaj, věšej hlavu, dělaj, že neznaj. Vyklepaný jsou, jako kdyby dali 200 lime. Mám uši všude, dozvídám se furt na tebe špínu. Ty chytáš skýzu, jestli za tebou někdy nepřijdu. Jestli dostanu výzvu, neboj se, že ji nepřijmu. Chytnu tě za tu velkou hlavu, dám ti sežrat línu. Chtěl jsem ti věnovat těch pár bars, co ti budou připomínat to, co ti nedá spát. Odpuštění nehledej, nenajdeš ani náznak. Lídej si záda, svět je plnej nástrah. Až si to pustíš, nevolej mi, neposílej zprávy. Pozdě litovat, otevřel si pekelný brány. Osud je spečetěn, lítaj na tebou černý vrány. Karma tě pojebe za to, že ses otočil zády. Až si to pustíš, nevolej mi, neposílej zprávy. Pozdě litovat, otevřel si pekelný brány. Osud je spečetěn, je to síla, je to síla. Má lika každý s těma pekelnýma bránama. I zas se Separem otevřeli pekelný brány. To jsou stáč. Ne, tož to je jako samozřejmě sranda, ale jako brutální, no. Jestli jako pak mi to přišlo, že to je hodně konkrétní. Je to konkrétní, to určitě ne. To je super ten psycho, nevím. Protože, jako jo, myslím, protože jako s tím má jako každý problém přijde. Dorian je s tím rozhádaný, že jo, s tím Grayem. Já vůbec nevím pořádně, jako co tam děje. Tož jediný v Blackfooru je teďka, myslím, Refu, ne? A to je René Dunk, jo. Jarda Olák, že jo. Já vůbec nevím, jak to jako funguje, no, ale ty bylo by jako, že to je, jako samozřejmě kdo ví, tak ať napíše do komentářů, ale myslím si, že to bude ten... Možná jo. Ze starý budem chap, jak mi na Gčku, jak Coolio. No. Ale to je jedno, no. Na, ale jo, je to přijde vtipný. Čurá klik, minule rapovali Gčku, jak Coolio a já jsem si prostě... Ale za to může to, že čurák lík jsou takový čuráci, že tam nečekáš nic už takového normálního. Tam prostě si představíš, oni ho označili za buzl. Ne, že je to gangster, mě to vůbec, jako gangsta paradise, já jsem úplně jde byl prostě. To mě vůbec nešlo. Tak to poslouchám. Lítaj na tebou černý vrány, karma tě pojebe za to, že ses otočil zády. To je gustý, no. Dost dobrý, silný klipík na pohodu, takovej v pohodě, jako Refil baví. Jako na to, že to byl prostě jenom jeden záběr, jako, tak byl jako dobrý klip. Refil baví, no. Refil momentálně... Bavili mě tvrdší věci, nečekal bych to, jako, že mě bude tak bavit, jako Refil. Já ho mám i rád, jako... Jako osobu. Takový, no, takový sympatický. Ale takový sympatický, jo. A jak to bylo na tom detektoru lží teďka. To jsem neviděl ještě, ale... Jo, jako, je takový frajer, no. Přijde mi, že je fakt takový baví na zemi mě. Nohama a... Ještě zábavný prostě člověk. Je takový v pohodě, no. Tak bych, taky bych to jen... No a tohle věc... No, nechce být ten člověk, na kterého to je. Samozřejmě. A můžeme naspekulovat, kdo to je. V tom je asi rap krásný, no, že můžeš udělat takovou věc, tak umělecky to vyjádřit prostě, no. Yes. To každý nemůže prostě. To můžou hlavně rapeři. To je můžou, ta výhoda. To můžou jenom rapeři. Tak ještě asi bys nějak třeba... A my bychom mohli, že jo, třeba... Nebudu říkat na koho, ale udělat diss track. Ale kdo ví? Tím to zakončíme. To je jen energie a elánu. Dej like a subscribe. A... Follow. Na Instagram. A měj se fajn. Čau. Čus.